prosím tady maminky, aby se taky posunuli, tady pojede kamion, jo? Tímto směrem taky pojede kamion. Takhle pojede, tady kde stojíte, maminko, pojede kamion, jo? Maminko, tady pojede kamion. Děkuju moc. A do toho pojede. Musíme dát pozor. Pozor, kamionem. Počkáme, až kamion přijde na místo. Udělejte mi prosím prostor. Aspoň hodně. Musím udělat prostor před kamionem, aby bylo bezpečně přijet. Tak ještě pořád musíme dát pozor, musíme se k kamionu. Kamion se bude skáčet a pojede tímto směrem, takže máme vyskočáme tam na důbek. Jde sem, tady to vyhraničený, ne? Už se to točí, kamion. Ano, přesně tak. A jede se. To je bezpečno. Pojďme okolo sebe tady. Ano, vydržte, ale teď tady pojede kamion, jo? Takže hodně nezůžte motor. Rychle se vyfotografuje a už skočí. Jede sem, tak. Jo, do toho. Máte krásnou slyšu, tak prostě, aby to neslyšel. Opatrně, vyhládáte prostor. To prosím vás, běžte s maminkou na stranu, tímto směrem. Posuneme se, poprosím zpátky. Pozorně za váma kočárek. Jo? Opatrně, ještě couvni. Maminko, fotografujete krásně na ten kamion, nebude stát dostatečně dlouho, abyste se vyfotografovat. Dovoleně, prosím, na stranu. Můžeme zastavit. Kamion zastavil. Tak, už jsme ho tady ten kamion. A já se